Hello there, tady Herec Lore, záměr, co zde vás u dnešního videa. Dnes bych tu pro vás měl připravit takový něco speciálního. Vítám vás s hra jménem Starbound, kterou můžete najít na Steamu nebo na GOG. A nebo dokonce mám pocit, že se nachází i na Epic Gameu, ale to bych kecal. Co je hra Starbound? Pokud jste nikdy hráli nebo slyšeli jste o hře jménem Terraria, tak Starbound je v podstatě druhý dítě té společnosti, ale tak trošku nevlastní. Jak to myslím? Starbound nepatří pod společnost, která vyvinula Terrarii, ale dělají na tom asi 90% lidí, co dělala Terrarii. Ten grafický art style tomu hodně pomáhá. Ale tohle není obyčejný Starbound. Tohle je Starbound s největším modem, co se do této hry nachází, a to je Fracking Universe, který kompletně předělává hru, takže já si to tady dáme starty. Tohle je Skipper, můj charakter, co jsem si rozdělal. A my si dáme nový charakter, vybereme si národ, pohlaví, a dáme si survival. Tak a dáme si, takže co budeme za národ? Humans, Aviani, Apexové, Floriani, Hitoilové, Glitchové, neboli roboti, Novakaindi, Skakové, Pelgaci, Helustiani, Kyrosové, Xi, Tepšer, Namzi, Nektar, Erdogan, to jsou draci, Slime, Fernox, Velushin a Pertahu. Tady v základu máte jenom tady těch 6 ras. Tohle zbytek dodává fracking. Takže. A my bychom si asi, já nevím, tady párkrát tam jdeme, ale tak jako nejde z nich. No, nic moc. Nechci na update nejavu. A klasicky budeme asi humana, takže vezmeme nějaký random, trošku poklikáme charakter. Který jako vypadá dosti stylově. OK, takže dáme si trošku světlejší barvu kůže, takovou normální hairstyle. Já třeba tyhle vlasy trošku mají bundu, já nosím takhle červenou s většinou se stejnýma kalhotama, protože o to stejně za chvilku přijdu, protože všude se nachází gear. Dáme nějaký random jméno nebo vymyslíme vlastně? Juro, to nezní blbě. Ne. Mark. Tak jo, proč ne? Hardcore si nedáme, casual je co. Já nepotřebujeme jíst a nejsou žádné penalty na smrt. Ono my nechceme, my chceme dead penalty. To znamená, že musíme jíst, přežívat a po smrti nám dropnou itemy. First mission si necháme, aby ukázal, jak hra funguje. Takže Mark. Starbound je vůbec jakoby celkově krásný optimalizovaná hříčka. Artstyle je prostě pěkný, až uvidíte teďka ve hře, bude se vám strašně líbit. Já teďka ve Starboundu asi mám nahraných 89 hodin. Wake up, you have unflip. A jsme tady. Základně na zemi, mám ještě otevřít oči, tak. Tak. Teďka jak funguje Starbound? Tady máte zoom level, který můžete dát takhle do dvojky, ale možná čtyřky. Já hraju na trojce, protože zlatá střední cesta. Máte prostě Ečkem aktivujete objekty. Třeba si můžu psenout na záchod. Ičkem máte inventář, Cčkem máte crafting. Takže vidíte, že si můžu, mám odemknutých pár věcí. Jako třeba primitivní katana, která se dělá ze dřeva. Se nejdu třeba. Zatím nám nic neřekne, ale asi katanu si uděláme. Takže, tady máte questy, tady máte inventář, crafting, kodex. Tak, jasně, teď nám říkal to přesně, co jsem řekl. Vaše pohybování je Včko nejde, Sko, klasicky se vkračit a mezi tím skáčete. Je to 2D hra, ale funguje ve vertikálním principu
To vám ještě ukážu krásně, jak to funguje. Já mám ten PCčka různý, tak si mám gear. Jak jsem říkal, že hnedka mi to je jedno ty galhoty a trička, protože už mám takhle oblečení. Tady máte informace, ty fungují takhle, vezmete si lupu a takhle můžete. Potom to funguje na klasický planetě, to vám ukážu. A na planetě to funguje tak, že planeta není placka, ale je to kulatý v podstatě. Ano, ve placatým světě, ve 2D hře kulatý planety. Já doufám, že mě slyšíte pěkně. Tak, já ještě trošku zvýším volume. Mimochodem hra, jak můžete vidět, tak podporuje krásný funkci Altabu, protože to hraje ve full screen window. Takže nemáte pause menu po každý, když Altabu. Já jsem byl totiž vybran, abych získal tuhletu věc, což je manipulátor modul, který funguje tady v té hře jako krumpač a stavicí nástroj. Tak, přijdeme sem. Moji drazí občané, náš kolektivní svět nám představí... ono to je strašně rychlý. Ono to je spíš načtej než na vyprávění. Weaponized scout, our greatest tool, the manipulator module. Huh, what the security? Da. Prejte každá agenta, vem si modul. Tak, Ečko? Matr manipulátor, který máme na R-ku. Tak, jak funguje manipulátor? Takhle sbíráte hlínu. Tak, už jenom to zničil, co prošli. Tak. A tak jak tady fungují žebříky? Musíte koukat nahoru a mačkat mezery. A jak se slizá dolů? Tímto způsobem? Ne. Musíte držet S-ko a tapovat mezerní. Bohužel, většinou způsobem tady skoro nefungují. Obří krakatice nám ničí planetu Zemi. Tak, to bylo. Jak nám to dokonce řeklo, hold S. Nachodem, tady kdyby se šli nahoru, tady nic není. Tady tenhle volnější pohled jsem dělal s držením tlačítka CTRL. Který máte v podstatě takovou slabou free kameru. Potom si znovu CTRL si vycentrujete s konektorem. Teďka tady máme bednu, tak si otevřím. A je tady 150 kreditů. A weapon! A great broken broadsword. Tak, teďka si ukážeme trošku toho kompatu. Na pravém tlačítku máte special attack, který se vám nahoře máte staminu a HPčka, to zelený pod životama, se vám takhle vybíjí do modra. To žlutý je vaše nasycenost. Když jsme tady ukradli loď, která mimochodem extrémně vypadá jako Hammerhead korveta. Tak, a karakatinec se nás nechala. A Starbound. A tímhle bych vás chtěl uvítat u nové série ze hry Starbound, kde se pokusíme dobít svět. Nebo ne svět, ale spíš zachránit náš život. Fucking universe, takže. Jasně. To je changelog. A teďka to, teďka to přijde to zajímavé. Můžeme si vybrat tady naši Hammerheadu, základní vanilaskou loď. Nebo fracking shipy. Protože tady máme třeba... Máme tady... Skakův bioloď, která vypadá takhle. Taulanskovu bioloď, která vypadá takhle. Mimochodem biolodi jsou dělaný ze jaksi z biomateriálu, takže... Já je nepoužívám. Tady tohle jsem si vzal pravně, to je hodně pěkná. A to je taková shitty, obyčejná. Tohle je taky pěkná. Tohle je hodně divný a má to ve prostřed sochu.
Tohle to je pěkný. Takže hitolej, počkej. Tohle je human. Tohle je glitchy. Tohle je Florianu. Tohle je Avianianu. O, to je taky pěkná. A tohle je Apexu. Takže buď Avianu. Buď Avianu nebo Hytolitu. Hytolity měli pak tohle pěkná. A já dáme tu Hytolickou. Tak, confirm, tak. Teďka se dostane zasek. A čímž se nám lodička. Tak. Ale co, teď přichází ta sranda. Víte, proč jsem si vybral tady ty vlastní lodě? Protože... Můžete udělat oproti... Mochrem tady má nějaká armory nahoře. Ale to bude dekorativně. Tak, máme misi orbitovat planetu. Tak, tady si jdeme baterku. Pistoli. Torčku. A žrádlo. Takže tady budeme pistoli. Nalevím tlačítku. Má neomezně náboj, jenom prostě má takovou reloadovací animaci. Na první tlačítku je baterka. Tak máte torčky, ty fungují. Takhle sbíráte levým tlačítkem. Tak. Naše loď nefunguje, protože tady nefunguje tahle ta věc. Tady tahle ten kapacitátor. Tak. Máme místo pro pasažéry, samozřejmě tady možná se v kopu. Jasně, musím se dostat, musím najít, když si čuji asi. Takže. Tady teďka se sedem na naší sedačku, jak si vidíme, že navigace je offline. Protože vy nejste na jedné planetě, jako právě v Terrarii. Vy tady máte celou galaxii. No, galaxii. Systémy. Tak, to jdeme na planetu, ne? Mě tvý záseky, protože to je Starbound. Aj no, skvělý, to jsem přesně chtěl. A padají meteority, malý. Naši si tělám nic nedělají. Tady tyhle stany, co se nachází ve světě, protože tady všude jsou jakoby... Tady jsou prostě jakoby kolonizátoři a takhle. Tak, tady to, z toho se kraftí. A tady to trošku osvětlím. Tohle se dělá úplně jednoduchým způsobem. Teďka nám funguje už ten crafting. Takže na tu katanu, jak jsem říkal, ta primitiv katana, potřebujeme dřevo. Takže samozřejmě získáme dřevo. Přijdu ke stromu, mačkneme erko a začneme koupat. Tak, máme pár dřeva. Tak. My se předěláme na... Dáme si tady pouze na materiály. Tak, timba. Kolik si můžeme udělat? Pak máme 15, ok. Tak, udělali jsme si. Tak, timpa. Můžeme si udělat bumerang. Můžeme si udělat tohle a... tu katanu. Tak, tohle náš inventář, takže tohle dává damage 6. Tohle dává damage 6, takže... je to lepší, hlavně to je jednoručka. Ta katana je taky jednoručka. To znamená... Máme dvě zbraně, tady další campfire. Tohle to je dungeon, na to nemáme skill. Musím se najít. Tak, tahle ta věc, to je frackingový kodex. Tady máte skill strom. Trošičku těžší. Já jsem se to vybral právě hrát s tím frackingem, protože základní Starbound je easy. Tam jenom stačí prostě najít. Stačí se dostat do středu planety, tam vykopat. To je nějaká příšerka. Ty Warhunter to. A trošičku hitla. Tak jsme výjdy. Tady je čestka. Tady ty náhrobky. Tam se nacházejí čestky. Buď je to čestka, nebo to je trapka. A naštěstí je to čestka a je tam 10 házacích oštěpů.
To je další. A tady už šestka není. Pozabijeme pár králíčků. Jedna hovno, že nám zrovna vyšel ten noc. Ale ono to za chvilku zmizí. Tady nějaký mob. Tady další, tady druhá, není tady druhá. A co nás tady osvítilo? Já tak nic nevidím se někovi, takže v pohodě. Ale vidím to, co je před náma. Stavení. Most. Takže tady se může nacházet nějaká civilizace na této planetě. Dobrý. A to, na tohle věc pozor. Tohle v podstatě bude náš největší nepřítel celou dobu. Tady tohleto je něco jako slimík v Minecraftu. Bohužel, jak se tento slimík je trošičku víc odolnější a jak vidíte, nedá se zranit, když je v tom zapukalném režimu, takže to je kombinace slima a shulkera. A takhle na melee combat ho zpátíte, tak. Ale on se takhle rozdělí, takže pozor na to. Musíš hledat staminu, tak. Najím se, to jsem trošku zraněný. A začíná den, super. Rád bych na každé planetě se nachází takový portál. Já bych ho docela rád našel, ale zase tady něco prčí, to vypadá jako malý meteory. A tady. Na tohle pozor, to je Charger hnusný. A dává poison. Už já se teďka nemůžu healovat a nemám, a nevíc mám bandáže. Skvělý. Já bych si, tady se vůbec crafty bandáže teďka tady v Tverdě. Krakingu. Protože tady jsou bandáže healovací a právě nemám tucha. Jo, tady. Co je na to potřeba? Plant fiber. OK. Hej, ksich tím mrňavý. Ta pistole základní shit a hlavně to míření tady. Stejně, oni, když vybuchnu, tak vám dají poison, že? Úžasný. Já se bývnu loď. Ne, dobrý, nebývnu, protože tohle by nás mohlo zabít. Jsme jaksi nevyhodí, protože jaksi si s HPčkem rychle docházejí. Tady je bob, kterýmu se chci vyhnout. A je pod ním orečko. Já nebudu tolik. Jau. Jako nechceš umřít, tak. No jasně, to byl jak jenom náš robotický kamarád, říkal, že s vámi do budoucna opatřič. A litací potvory, na ty pozor, s tím vám nic fajtit nejde. Tak
Tak asi to jak jsme s časem. 20 minut, super. Tak, je to Copper Ore, které se bude hodit, ale rád bych našel ten Plant Fiber, protože bych se potřeboval dosti vyhýlovat. Co to? Piráti! Tak to ještě, že jsem šel pryč. Oh, to bylo o houbu. No, podívejte se na naše hapečka. Aha, my tady štít máme. Asi spíš teda radši mi tu kotem. No. Náš největší problém, co budeme potřebovat udělat, je teďka důležitá věc, co potřebuji udělat, je inventory tables, kde se crafti všechno ostatní. Campfire potřebovat nebudem, protože já moc, jakoby, já spíš využívám jinočí stůl na vaření a tak. Tady to vůbec nevyznám, tak. Materiál nebo vedení. Shuttle maintenance, no tak. Může se jim tak, tomu jsem tak. Nedostane vás za, to je takový divný, protože to je. Inventory table, to je základní craftingová věc tady v tom. Research, ne. Tak jak by. Ne. Ne, mechanika, sakra. GPS, architecture engineering, gomba bajo. Tak, tady byl ten interský blok, který nám funguje jako prostě základní. Crafting, ale jasně, mě si zajímá. Co je to? Aha, vidíte, včera a najednou to funguje. Iron bar, timber, bodlo. Ale ten shuttle maintenance base, co jsme si mohli vycraftit, ale what the fuck. A tady wooden workbench, tak to je to potřeba. Já, máme. Pokud se ten stůl bugnul, tak musel jsem využít to. To je takový konzolový příkaz jednoduchý, který vám umožní v podstatě. Tohle je divný, že se mi neukládají ty. Neukládají ty. Recepty. Co je tohle? Tak, dýmě se na pátru, kolik mám času, ještě dost. Zase bych chtěl ty epizodky tak půlhoďkový. Tak jsme na 24 minutách. Já se napiju, když mi to půjde, tak. Protože je tady strašný hedra. Jinak ze Starplanu do mě napadlo, že bych mohl i streamovat. Lahodná. Perlivá voda. Tady se prokopem, protože se mi to obskakovat nechce, ale hlavně to nejde. Jako ty začátky jsou vždycky těžký v jakýkoliv hře, ale v tom Starboundu je to obzvlášť těžký, protože musíte dát pozor na planety, potom na palivo, na raidy ve vesmíru.
Já hlavně, když budu chtít hrát za kamerou, tak to bude bohubu pro mě v tom, protože by se stalo něco zajímavého, tak vy o to přijdete právě. Což oproti Minecraftu, tam to všechno je známý strašně. Ale tady jsem spacák, tak se můžem doma healovat. Jo, spacáky tady fungují jako healovačky. Co je zase tohle? Ale tady si kytka. Pozor, záda. Ta katana je tisíckrát horší než ten broadsword, co jsem dostal na začátku. Ten tady je hodně silný. Už je zase noc, to co to za planetu. Někdy ty startovní planety, ale svoji nejsou všechny stejné, na to pozor. A to, že ten lítající kytka, tak je strašně nalobená. No konečně. Jako samozřejmě katany. Katany. Jo, ten meč je prostě lepší. Opět máme noč, noční schéma, ale tady jsme byli. Všechny tady ty kytky, co svítí, se dají sbírat. Berte to, protože z toho jídlo a takhle. Tady ty šery nesnáším. Měš to i v mém charakteru, který mám v podstatě hej, ne na nejlepším skillu, co jde, ale na vysokém. Ale ne, co to je medvěd. Tak a tady bych to s naším charakterem zapíchnul. Tak dáme save and quit. A máme ještě pár minut, přesně řečeno tři. A já vám ukážu, jak to teda vypadá na mém charakteru hlavním. Tak, a můžete se rozhodnout, za jaký charakter se bude hrát tady v té sérii. Já si za mého skipra, který už má plně hodnotou loď, tady tu velkou krávu, co jsem si vybudoval sám. A nebo jestli chcete za tam toho, teďka vypadlo jenom za toho, který, kde nám nejde ten crafting systém, protože tady, když se pojede, tak prostě všechno jde. Chcete ukázat něco hustého, co já tady mám za zbraně, zbraňové systémy u svého charakteru. Takže, tady něco mám, je tady ta stavka, která si najde cíl, zabije ho a potom se ta energie vrátí do ty hole. Potom ještě mám vyčarování takových těch portálů, který vás je zrychlej. Potom mám starovrzovou pušku blastrovou DL19, plamenomet DC7 a střelovačku. Něco pro
fanoušky Mandaloriana. Dark Saber. Energetický luk. Jak můžu to udělat s jedovými účinky. Když se natáhne naplno. Potom tady tohle, toto ukážu na planetě. Já jsem teďka na odbytě planety, kam se právě zaletl omylem, protože jsem zjistil takový menší problém. Mí lodi, jak si dochází palivo. takže se vydáme sem. To je takový město, který jsem vyhladil, protože já tady v tom charakteru tak boju s tělem prostě. A elektrická bouře, úžasně. Tady na tady ty warning, electric storm. Bojuju s stylem, že jau. Bojuju s stylem, že prostě zabírám města. Nebo tak. Naštěstí mi teďka nic nemůžu udělat, protože ten můj armor, co mám, je taky dost silný. Ten jsem tady právě získal z jednoho vojáka. Elektrické bouře jsou velmi problémové věci. Ale co vám chci ukázat? Právě, proč jsem si se přepnul, tohle charakter je věc. Tahle ta věc, co říká spavnu, mě stála 6 milionů kreditů. To je Falcon X10. Tak. Toto je Falcon teda X10, je to bojový gunship. Nebojte se, ty rakety neníčej, ty jsou proti pěchotě. Je to teda Falcon, jak jsem řekl. Funguje to jako transporter, já to používám jako právě primární bojový stroj na obsazování planet a prozkoumávání planet. Ještě mám ponorku. Jsem vyhodil světlice, tak. A odbalím. Ještě mám ponorku, ale tu nevyužijem teďka, protože jsem našel zatím žádnou planetu, nekdy by se to dalo využít. Tady jsem si opravdu takový město, který chci zrenovovat, sehnat si kolonisty do toho, protože díky modu Frakin si právě můžete nevlpovat posádku a stavět kolonie. Takže bych to využil právě a dostal se tady kolonii. Tady je truhla, kde jsem nechal sekerku pěknou. Jednoduční sekerku mimochodem. Aha, něco trošku zajímavějšího. Molotovový koktejl. To je taková otázka. Aha, to byly všechny, oni byly jen tři. Taková otázka je, že oni zřejmě asi není ještě nic. Co jsem to? Jo, ta planeta je hodně nebezpečná, jak můžete udělat. Takže jo, takže mi do komentářů pište, z jakého charakteru byste chtěli. Jestli chcete za právě Marka nebo Skipra, tak si můžete vybrat. Takže jo, já děkuji, že jste sledovali dnešní video a uvidíme se u další produkce. Nazdar.